perfect for this. And it's done better. Ты так не стратил вообще. А? Ты что? Ты побег? Где ты там скрасывание? Он там есть дняк подинена, а? Прикал. Йо! Nám se zkusil. Jo, ale to už asi po třetí. To není závod. Že tě nemaže. Teda ho nemůže přehodit, teda ho nějak nemůže dohodit. A dělá, co dělá, tak stejně vyložím jede. Pavel.